Tento film je inspirován skutečnými lidmi a událostmi. Tak Martine, tohle je pro tebe. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Martine, hodně štěstí, zdraví. Tak čau Mateř, já ti přeju všechno nejlepší k tým narozkám a taky ať na nás nikdy nezapomeneš na třídu 9A. Martine, přeju ti všechno nejlepší k 17. narozeninám a pojď se mnou někdy cvičit. Neser mě. Ahoj Matys, já ti přeju všechno nejlepší k narozeninám a ti každý den lepší a lepší. Tak ahoj Martine, já ti přeju všechno nejlepší a ať tě ta vendula moc neotravuje. Čau, ať se ti daří. Zdar MTS prostě. Všechno nejlepší, hodně fetu. A prosím tě, přijď to ty 4 roky na trivy se s mým bráchou. Tak prej ti mám popřát, kdo si mě tady vítal, nevím no. Tak prej ti 5, tak a dostaneš hodně plynek, nějakého toho dudlíka a moc toho mlíka nepij, vole. Všechno nejlepší. Tak Martine, já bych začal tak trochu nervózně. Víš, já jsem tak strašně rád, že tobě už je 17 a budeš mi za rok kupovat cigarety a alkoholické nápoje a já nevím, kde začít, prostě zažil jsem s tebou strašně moc hezkých chvílek, úplně nejvíc jsme si pokecali, jsem strašně rád, že tě mám, vlastně nemám už a chtěl bych s tebou stavět věž z lidských těl a to, co děláte tam u sebe, tam na soukromé škole a tak jen jako, že mi chybí tvoje prdel a jako, že už si nemám s kým ukazovat vajca. Martine, hodně štěstí a zdraví, moja životní lásko. Čau starý, tobě je 17, mě je 17 a naštěstí jsme jedni nejstarší kluci ze třídy a proto vám všichni říkají Luboš a Ivoš. No, všechno je lepší. A možná se někdy kouknem do toho ústavu. Jo, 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 vždy se jedná, jsi velký chlapstra, máš to v kapse, teď se přestaň rbovat a začni repovat. Mého impéro, dej si hero, a pojď na to, jo, jo, jo. Tak jdi sednáš, už je to tady, oslav to naplno, naplní žády. Nalež tam v posteli, a čím se sem, pak mi to pro tebe, jdi sadem. Takže Martiš, já ti z celého srdce přeji všechno nejlepší k tvým 17. narozeninám. Martin má narozeniny, my máme čan jediný, vednuce čekry peřiny, nejez moc věřiny, pač my jsme z veteriny. Marto, jsi tam? Ježiš, narozeninám. Jsme tady, bysme ti popřáli všechno nejlepší k tvým narozeninám. Nevadí, ještě si zdraví. Tak ty feťáku, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám. Užij si to pořádně všechno. Máme i tyče, ty železny všechny. Pij teplou vodičku na mě. No prostě se měj dobře v tom, v celém životě. Mrde. Počkej, ještě vodkám zase. Počkej. Dostaneš, půjdu tě tou vodou a hodím na tvé činky. Konec. Ahoj, ahoj, starý. Všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně bav. Málo fetu, ty. Ahoj, Matýsku. Hodně štěstí a lásky k tvým narozeninám a nezlob tu našu vendulku. Thank you.
do tvého posledního roku bezstarostného dětství, abys byl hlavně zdravý, plný síly, aby se ti dařilo ve škole, aby se ti splnili všechny tvoje sny. Taky bys mohl být méně líný, více upovídaný a mohl bys si častěji svoji milovanou skorotchyni navštěvovat. Já totiž nekoušu, ale do tebe bych si s chutí někdy ráda kousla. Všechno nejlepší. Přeju ti ty nejkrásnější narozeniny, Beruško, a snad nás nikdy nezapomeneš, protože ty zůstaneš navždy v našem srdci. Ještě Afínku. A nečum. 1, 2, 3.